ですね。Platí mu napsali větší, než namontovali.
ale prosím vás, ty bokna jsou jiný než, nebo prosím já jsou jiný než jsou napsaný. A než jsme zaplatili. Pane, moment, já musím počkat, až si to zpět. Pane Koudelka, mluvte. Pane Koudelka, mluvte. Tak, zjistil jsem jednoduchým měřením pomocí metru, nebo metru respektive, že u smlouvy číslo S2-1295, tak je minimálně u dvou pozic rozdíl v rozměrech okna. A to do mínusu proti smlouvě. Výpočtem se dá zjistit přibližný rozdíl ceny. U smlouvy S3-3224 jsem zjistil tento rozdíl u třech typů oken. U jednoho dokonce o 19%. To je skoro pětina výměry. Thank you.
Poslouchej, slyšíš to? Takhle je to. 3, 4. Again, again, again. Thank you.
Thank you.
I'm gonna go get some more.